poslušnost. Kolega se svým pejskem cvičí na vodítku a košíku. Je to věci teda poslušnosti, protože samozřejmě všichni psi nejenom ty služební, ale civilní pejskové musí umět poslouchat, tak bychom vám ukázali, jak se taková poslušnost cvičí a jak to pak vypadá. To si vezmu já svýho pejska, ukážu vám se svým pejskem poslušnost, zase bez vodítka, jak to vypadá. A pak vám ukážeme, jak vypadá taková likvidace nebezpečného pachatele. Takže my takové lidi používáme. Tak vám ukážeme, jak jsou naši pejsci na to připravení a jak se takovým